Slyšíte to? Můj bože. Já vím, co to je za zvuk. To je zvuk, který znamená, že se mi tady za chvíli spawne Petr Fiala. A mně se líbí ten twist, jak oni v jednu chvíli zdrhají o život před nějakým random týpkem. Pak se zastaví u textu a je tam napsáno utečte a tady. Co? Jak jeho utečte? Proč měl utíkat? Kámo, tady vydával video, kde má nějakou proskoumávačku. S největšou pravděpodobnostou je to nahrané, ale kvalitné, určitě pokračuj. A tady na to odepsal. Je to nahrané, je to tak, na Sony A7 III. Ten tady je tak funny, ten tady je doopravdy tak vtipný, to mě vyloženě rozesmálo. Vyloženě se nemohu přestat smát. Teď se válím po zemi. Frče, teď se bez prdele válím po zemi, jdeme. O, tak podíváme se, třeba to bude dobrý videočet. Tady. Ahoj, ty Vova. Dneska tu máme dal... Kdo? Vova, co to řekl, to je nějaký indický kmen. Ahoj lidi, tady. Ahoj, ty Vova. Zaklínadlo. Dneska tu máme další proskoumávačku a tentokrát budeme dělat proskoumávačku tohohle opuštěného baráku za náma. Je to barák kousek od Prahy a jde o challenge. Challenge spočívá v tom, že ten, kdo se vyleká jako první a zdrhne z toho baráku, tak dává tomu druhému 30 000 korun. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, real, dávejte určitě lajky, dejte odběr Vovovi na YouTube, mě a... Ček, dodá mě 30 000 korun. Jdeme na to, podle mě... Vyhraju, musím vyhrát. Tady youtuber, crazy. To je zamčeno, takže musíme najít nějaký vchod. Tak jdeme kam? To je opatrně, to prdele. Sorry, tady byla láhev, sorry. Jsi úplně nemotorný. Já jsem se posadal. Ok, to zatím začíná jako klasický TV Twix video. Tady je nějaké okno. Cože, no jo. Ale upřímně raději bych se díval na proskoumávačího Tareho než TV Twix, myslím si, že aspoň to by bylo zajímavější. Tak půjdeme okno. Tak jo. Ale musíš mi trošku posvítit. Jo. No počkej, kámo, co to je? To je díra. Hej, kde to jsme, sakra? Rozdíl mezi Denim z TV Twix a Tarym je, že Tary zatím neprodává věci z Urbexu na Aukru nebo Facebook Marketplaceu. To je zatím jeden hodně výrazný rozdíl. Uvidíme, jestli se po čase změní. Ty vole. Už máš strach? Jo, my jsme v nějakým sklepě, podle mě. A vypadá to tak. Hele, ale proč je to... Co to bylo za efekt? Jsme v nějakým sklepě. Ty vole. Už máš strach? Jo, my jsme měli... Tady to byl děsivý sound effect, normálně jsem se zesral právě teď. Takým sklepy, podle mě. A vypadá to tak. Hele, ale proč je to tady všechno nedostavěný? Nebo je to právě zrujnovaný? Já vůbec nevím, ale šel bych se tam podívat, protože tam to vypadá strašidelný. A tam ne... Ty vole, ale prostě ten tady. Já prostě ty vole, ten výběr té hudby v pozadí u těchto videí je tak důležitý, protože to, co tam dal Tary, tak je takový jakože... Půjdem? Nebo kam chceš jít? Máme čas, tam půjdeme potom. To je nestrašně, ty vole, takhle hned ze začátku. To je prostě takový jako výžak, že není to jako ani moc děsivý. Nevím, přijde mi to minimálně tak. Za to, když vezmeš, kdybys do pozadí dal jenom tohle, tak to video má úplně jiný nádech. Někdo čeká za vašimi dveřmi. A ten někdo je entita. Čeká i ve vaší stěně. Čeká na tu příležitost, kdy nebudete dávat pozor. Kdy se nebudete užívat stream. Kdy se půjdete odskočit. Tak na vás bude čekat. A už nikdy se sem mě znovu nepodíváte. Tohle, kdyby dal jenom do pozadí, tak si myslím, že by to bylo minimálně mnohem atmosféricky zajímavější. Víš, co je největší průser? Co? Je to točíme fakt v noci. No to je. Možná bych dal aspoň těch 30 000 korun. No, to já bych řekl, že asi jo, protože už jsem teď dost posraný. Hej, co to je? Ale prostě co to je v tom pozadí, tak kdyby tam přicházel nějaký indický kmen, vole, tě přepadnout. Varias tam na tebe skočí. Ne tady, počkej. Tady něco hořelo, kámo. Co to bylo? Ty vole. Čum? Tohle je popel. To je popel. Tady něco hořelo, kámo. Nějaký palet, já. To v okno, jak je úplně shořelý, hej. Čum? Počkej, nestraš, vole. Jde na ty dveře, já se jí bojím moc. Hej, čum? Vidíš, jak to tady hořelo? A to X-ko tam? Ty krámo.
Tam si někdo opékl nějaké buřky. Hej ty vole, ti to prdele vole, teď víš, že jsi... Legitimní jumpscare, I jump to lose. Se bojím, ty jsi fakt debil. Hej, půjčíš mi tu kameru? Proč? Tak jenom. Počkej, tak já si vemu Oli světlo, já nebudu debil vole. Na, tady máš. Díky, díky. Jdeš první? Já první? No. Chad, lekli jste se toho jumpscaru? Já si dám větší intenzitu světla radši. Jo a pojď, veď. No, já jsem tady ho schválně sem vzal, protože on je bosý roundka všeho v seboj. A já jsem právě slyšel, že tady v tom místě se dějou strašidelné věci. Hýbou se tady různé objekty, objevují se siluety a tak, tak jsem na něho zvědal. Ty vole, tady chám. Kam půjdeme? Já chci tu kameru, já jsem bez kamery. Kdo tak random, co děje? Tyhle ti, u těch TV Twix, tam je aspoň nějaká mapka toho prostoru, takže víš zhruba kde jsou, ale tady prostě je to úplně random, taký chaotický. Tak jo, na. Dej mi ji, kámo, já to... Dobře. Ty jo, a s kamerou se cítím bezpečněji. Co to bylo? Hej. Pšt. Tam se někdo hýbal. Če, slyšeli jste to? Slyšíte to? Já vím, co to je za zvuk. To je zvuk, který znamená, že se mi tady za chvíli spawne Petr Fiala. Protože se mi v boileru ohřívá voda, abych mohl topit. Kur... To je mnohem děsivější než cokoliv jinýho. Do pr... Real? Real? Čedem otázku, proč jsou všichni duchové bílí? Jakože, ne, že bych chtěl na něco to jako podotýkat, ale to je docela zajímavý předsudek, který má spoustu lidí. Jdem pryč, jdem pryč. Ty vole, co to bylo, kámo? Hej, hlavně mi neuteč mi, já bych se posral sám, stůj! Kámo, nestrhej mi. Já to sám tady nedám. Nevím, co to bylo, ale raději rádi věci vidí. Kámo, ty vole, to byl nějaký duch. Jako na druhou stranu těch TV Twix se aspoň jako snaží, že tam jako máš nějaký jako věci, u kterých jako musíš aspoň jako zapojit dvě mozkové buňky, aby ti došlo, jak to možná udělali, ale oni tam prostě nechají někoho s bílým ubrusem proběhnout. Jo, já mám dost, ty vole, já mám dost. Ty vole, kámo, GG, minus shorts kanál, já zase zapomínám dělat klipy. GG, já to pořád zapomínám, ach jo, dostávám minus shorts, já doufám, že aspoň vy někdo klipujete za mě, já to furt zapomínám doslova. Ale ty jsi si jistý, že oni takhle vypadají? Já nevím, vypadalo to jako duch. Kámo, co to je? Jak to vydal? Počkej. Tak jsme úplně v pasti. Počkej. Co? Kde? Sakra. Ty vole, tady to klouže, pozor. Proč já musím být první vždycky? Protože já jsem posera, kámo, já nemůžu být první nikdy. Don't come on, one. Víš, jak se pozná? Že jsi dospělý, že tě místo čarodějnic, křetů a čertů děsí daně, cena energií, poplatky a jestli nezaklepou exekutoři LULVBů vypni to, tenhle cringe mě odpálí mozek Pepe Pains. Daně, to je doopravdy děsivá entita. Vy jste děsivější než daně, sociální a zdravotní. Ještě větší hrůzu mi nahání DPH. O, můj bože, jo, to je zlý sen. A co stav tvý kryptoměn? Přeznám se, chat, já se sem chodím odreagovat, nedostávat reality check! Držte hubu s tím kryptem už! Kurva, to už v životě nesvěřím. Hej, podívej se do té díry. No, protože já se bojím. Stačí být student na socku a zdravotně neřešíš, bohužel daň musíš. Co? Já ještě když jsem studoval, tak jsem doslova platil sociální zdravotní. Mně bylo řečeno, že v moment, co to máš od nějakého vyššího obratu, tak už musíš, vole. Já neměl žádnou omluvu a to platili tak do prdele. Vyloženě mě vysál ten stát, když jsem byl student. Ale já myslím, že to bude spíš tím obratem, bro. Dítě, víš, že já jsem posera. Co tam bude? Co tam je? Co je? To by možná jako působilo i reálně, kdyby vyloženě neměl na sobě extrémně obrovský výsměch. Jako by tam prostě viděl klauna nějakýho vtipnýho, který vyloženě dělal L-dance Fortniteu na něj. Ach jo. Co se stalo? Co si jenom srandu udělal jste bez vás? To si děláš srandu? Protože vždyť... To se by vytrolil, no jistě. Ty se musím já dívat, protože se dív, to mě nebaví. Kámo...
Moment, já se zapomněl přepnout. Moment. Vyloženě, když se tě učitel zeptá, jak to dnes vypadá s tvou prezentací a tobě dojde, že ani nevíš, že nějaká prezentace byla. Já jsem chtěl říct, že jsi šparchant. A v tu... Ok, tak to je mým materiál, jak se vidě. To je rádě tady disper. To je mým materiál, jak se vidě. Co ti jíbe? Ok, tak tady Axel vynalezl nový mým formát. No to mě poser. Chvíli nějaký zvuk se tam objevil? Real? Tady straší? Kámo, ty dveře se zavřely sami do prdele. To si dělá... Chat! Slyšeli jste to? Tady straší! Co to bylo? Co to bylo? O můj bože. Dáš legraci. Co to bylo? Ty krásu, ty dveře? Co je? Jdeme tam. Ne, tam nelezu, kámo. Tam... Tam k těm dveřem? To ne, ale můžeme jít tam. No jestli je něco, co minimálně strašit bude, tak to budou moji sousedi. Potom jsem tady dropnul tu dvoukilovou láhev na tu zem a půjdou mi klepat na dveře, že co tady dělám. Ty nebyle, mě se tady klepe celý lustr. Hej! Já tam nepůjdu, kámo, ty vole, teď je to tam úplně nízký určitě. Takže vyhrávám 30 taců. Ne, to zase ne, to ne, to hecnu. Takže jde. Ježiši, proč jsi tak šťastný a lezeš do všech malých prostor? Protože nemusím pracovat pak. Ty vole. Počkej, kámo, já to sám ne... Kámo, prostě, proč ten tady dělá? On tam vyloženě hodí svého kamaráda, který je Ukrajinec a donutí ho říct. No, protože pak nemusím pracovat. Jaký pak na to názor budou mít Milanové z hospody, až uvidějí to video, vole, k***a. Já musím. Chceš pomoct? Dobrý, dobrý. Ty vole. Ježiši. Máš i žebřík dokonce. No. On je Rus, to je jedno, to je to stejný. Tak, dám si prdel, chat, to byl vtip, to byl vtip, to byl vtip, to byl vtip, hashtag milujeme Ukrajinu, ok, chat, to byl joke, ok, to byl vtip, ok, to by mělo být jako, haha, chápete. Dobrý, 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 chat, ok, dobrý zase. Počkej, co to tady je? Hej, k čemu to asi slouží tady, ty vole? Nevím, ale podívej se na to. Cože? Tady jsou nějaký železa nad těžou. Co to bylo? Real? Kámo! Co to je, sakra? Oh my bože. Hej, kam? Dej mi je za kameru. Moje kolo. Právě tam probudili local bezdomovce. Kámo. Který tam měl doslova zimní spánek už 2 měsíce. Co to bylo? Počkej! Pojď sem. Ne, pojď sem, nechoď ode mě, pojď sem. Já nemůžu být sám. Proč tam v pozadí hraje nějaký trap beat doslova? Jde tam měl skočit Drake a dropnout další album tenhle rok. Hey, co to bylo? Já nevím, ale šel bych někam vyš. Jdeme, jdeme, pryč. Co to je? Co to? Co to? Kámo, ten výběr té hudby je tak k***a špatný. To je fakt, jak kdybych sledoval pohádku bez prdele. To je bez prdele. Jak kdybych sledoval pohádku. Moment. Vyloženě během sledování tohle videa se cítím, jako bych sledoval... Vyloženě podobný hudební podklad zvolil tady do tohle videa. To byla rukavice, co se hejbala? Ježiši, ty krávo, nemáš pryč! Počkej na mě! Říkám, vyber toho, co sleduješ, je taky kurva špatný. Dobře, omíku, co byste to viděl? A já už nemůžu. Máme, co říkali? Počkej na mě! Říkám, co je za zvuk, k***a? Co nám ten duch dělá mimo toho, že je pro nás sleduje? A já už nemůžu. Jo, jo, počkej. Ty vole. Přijeli policajti. Policajti, to si děláš srandu. Hej, co tady dělaj, sakra? Ajajaj. Kam se bych dostal epilepťák, co ti je? Oni sem svítěj. Ano, takhle funguje reálná kontrola policie. Párkrát zablikaj, prosvítěj budovu a jedou pryč. Přesně tak. Byli tam dohromady na 5 vteřin a odjeli. Kupotí, po špičkách, kámo, zda, dělaj, učíkej.
To je šílený, co tady dělali policajti, mi vysvětli. Já už bych to úplně chtěl nejradši ukončit. Ty vole, když na tímhle prostě přemýšlíš, tak prostě ono si to pak porovnáš a řekneš si ohledně, když to porovnáš, tak oproti tomuhle je prostě Fizzy úplně úžasný youtuber, jakože ten content je neuvěřitelný, když to prostě srovnáš. Pojď, víš. Kámo, co to tady bylo? Nevím, ale všude jsou dlouhý chodby. Mně to tady trošku připomíná psychiatrickou léčebnu, kámo. Reálná ruka? Ty vole, hej, co to je, proč jsi sem podíval? Čet, já viděl tu ruku. Tak jo. Ale ta ruka byla bráně asi první děsivá část tomhle videu, což po 8 minutách je docela. Jsi domů. Potichu. Ach jo. Hej kámo, mně se vybila baterka. To prdel, vyndej mobil. No jo, tady ho postihla drahota, tu šla energie. Po svým mobilem dělej. Dělej ty vole, jsem posranej. Zapni to. Ty vole, co to bylo? Ty vole, to i zombíci na Afterlifeu se spawnujou víc konzistentně, než ti zombíci v tarého videu. Tady nikdo, kde je? Kam šla? Hej, to vypadalo jako holka. To vypadá... Blondýna, kámo. Ty vole, je tady. Není. A tady? Kámo, není. Tak kde je? Já nevím. Kámo, kde je? Kámo, já jsem se spíš lekl toho, jak tady natočil tu kameru na sebe. To byl reálně nejděsivější část videa. Co? To bylo, kámo? Co je? Ty vole, to byl hodně velký twist, tady si největší posera, dá kašlu na víru. Co? Tary a... Proč už tady ničí ten urbex? Proč nemůže aspoň jediný český youtuber procházet ty urbexy s nějakým respektem? Kámo, to je neuvěřitelný, já se fakt poseru. A Vovo? Utečte, co? No mně se líbí ten twist, jak oni v jednu chvíli zdrhají o život před nějakým random týpkem, pak se zastaví u textu a je tam napsáno utečte a tady. Co? Jak jako utečte? Proč mě měl utíkat? Co je? Zdrhej! Zdrhej! Kde je výpor? Ty krám. Kašlu na to. Vem si ty vrátit. Jo, já jsem vyhrál, yes, kámo, pustí. Prostě představ si, že zdrháš o svůj actual život. První, co tě napadne, že yes, já jsem vyhrál, jo. Já jsem vyhrál, jo. Yes, jo, vyhrál jsem 30 tisíc. Vova, naval, prosím pěkně, naval prachy. Na, vem si to. Mazec, díky. Jo, prašulky, díky moc, šéfe. Tady je určitě potom, co je dostal hotově, pečlivě zdanil a zcela jistě mu je nevrátil. Teď musím ještě víc pracovat. Já to nechápu, jak to, že jsem neprohrál, kámo, co se stalo? Řeknu ti tajemství, jo? Jo. Jenom jsem se sebe dělal frajera, že se ničeho nebojím, ale prostě... Jsem se bál asi víc jak ty. Co, fakt? Jenom jsem to nedával na jeho. Kámo, já byl posraný až za ušima upřímně a nechápu jak to, že... Ale... Dobrý, tak proč furt ale stojíte u té budovy a nejdete někam dál? Jsem bohatší o 30 tisíc, takže díky za hru. Já už tam nejdu a už nevím, jestli chci hrát nějaký takový hry. Lidi, my moc doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte určitě like. A hlavně dejte odběr Vovovi na jeho YouTube kanál a sledujte prosím. Nás. Sledujte nás na Instagramu a v popisku všechno najdete. Já bych šel odsaď pryč, tady jsou hodně divní věci. Já už chci domů. Tak se mějte hezky, pozdravujte mámu a čau. Čau, kámo, zdráme. To byl masakr tohle. Ty vole, jako ono by to video nebylo špatný, kdyby trochu jako zapracovali na tom hereckým výkonu a zvolili výrazně lepší jako hudební podklad, tak to video by reálně jako nebylo špatný, ale jako takhle, jako byla bída, no. Proč jsem na to dal like, kurva? Co to je za debilní instinkt, tu p***? Zajímalo by mě komentáře.
Tohle bylo dobře nahraný, fakt to vypadá jak reálný, ale není fakt ta nejlepší a nejstrašidelnější prozkoumavačka. Co? Docela creepy. Ne, nenavzal tenhle týpek creepy jako creepy. Ach jo, no nic no, zajímavý, tady bude teďka zcela jistě dělat strašidelné prozkoumávačky, jo.